Hej, já, kamaráde, to nezvládám. Já to nezvládám. Tak pojďme si to prozkoumat. Já doufám, že na nic nezapomenu, jo? I když já si myslím, že zapomenu, ale doufám v to, že jako ne. Tak, tady máme vodění koně. Tak, to bylo velmi krásné. Doufám, že se vám líbilo toto vodění koně. Sakra, práce koně, halo. Tak, zkusíme mu dát, teda když toto nefunguje, zkusíme mu dát follow command. Teďkon by nás měl následovat. Wait for it. Můžete si všimnout, že Hero mě třeba vůbec jako nerespektuje. Tak čau. Měj se tu krásně. Jsem zvědavá, kdo tě bude krmit. Tak já nevím. Thank you.
Huh?